Zrovna teďka jdeme kde? Na pouť. Kde? Tam, kde si říkal, bude predátor. Jdeme se podívat teda na tuhle tu pouť zajímavou. Tak, z hlavní brány jsme se přesunuli teda k už atrakcím. Tady máme horskou dráhu. Ceny nebudeme říkat asi, ceny se tu pohybují zhruba kolem 5 až 7 eur. Maximálně můžeme říct, na čem jsme byli a říct tam cenu, jestli si vzpomeneme. Ale je tu hlavně plno stánků s cukrovým, sladkostí, výherní stánky. Tady může vidět řečickou kolotoč. Tady se zvedne a točí se kolem se osy. Tady cena je 10 ne, 6. Nedá, jestli jsem dobře viděl. Tady můžeme vidět vždycky manéž. Vždycky jsme to kolečko dělali 10-20 minut, takže jsem zvědavý, na kolik to teďka vyjde, když se teďka pohnu. A nebudu se pořádně dívat, co je kde. No, a teď jsem se zase kvůli čte. Jo, tu jsou tu i hodně barů, takových restaurací. Tady máme jumping. Tady máme autodrom. Autodrom mám dojem, že jsem viděl za 6 eur. Ale může to být různé teda. Tady máme takový dětský konvoj, vláček. Momentálně děti už to nejsou, takže je to zavřené. Atrakce Brigde, ten tu stojí 5 euro. Na této akci. Strašilný třipatrový zámek. Tady může vidět dětskou manéž. Frisbee. Myslím, že tam jsem viděl cenu 5 eur. Jsem se mohl podívat, já to mám natočit zrovna. Plno papání, plno vyhraných stánků. Jako třeba takový parek v rohlíku, sice je fakt dobrý, ten parek se povedl. Ten rohlík je 4x násobný než náš český, ale stojí i za oblohu a tak za 200 korun nějakých 7-8 eur. Záleží, jaký si to vezmete. Ale tam je klasické obyčejné za 5 eur. Já jsem teď rychle prošel a na ty věci. Tady máme autodrom. Zasedla dětské. Kickdown. Atrakce
Booster XXL Raxxor. Jak říkám, je tu plno uliček, no plno uliček, dlouhá strašně ulička, takže se mimo to nechce zdržovat u cen. To, co jsem zjistil během odpoledne, co jsem tady byl, tak určitě dám vědět. Tady toto, Peter Burger Silver Part, tak ten stojí 4 eura. Něco jako Snowdew, no. Já mám dětské známé. Dětský konvoj, který asi taky je zavřený už, když jsou autíčka na vrchu. Zrcadlové bludiště i s vodou. Takže vše možné dohromady, hlavně takové bludiště, no skleněné dokonce bych řekl. No nevím, že zrcadla tam nejsou. Tady můžeme vidět dětský Twister, to jsem ani nevěděl, že taková atrakce existuje. Mohl bych říct asi nějakou dětskou atrakci, kolik zhruba stojí, že? To ani ty najdu. Za 5 eur dětská atrakce. 3 eura, ne? Já mám byly dvě ceny, 5 eura a 3 eura, takže jakože vůbec si chtět. Takže to není pro dospělého jakože 5 euro, protože i tady se liší, třeba horská dráha, tady má dospělý 6 euro, ale dítě je za 4 eura. Tady můžeme vidět Kaiser Strašák, no, německy bohužel nevím. Dvou patrový dům, strašidelný, ale strašně dlouhý celkem taky. Na tom jsme byli. Ale tam se nesmí natáčet, takže to není natočený. Tam cena stala, mám dojem dokonce 6 eur. Jako vypadalo to zajímavě, no. Byl tam žádná. Tady můžu vidět super supír, něco jako tagádu. Tady můžeme vidět dětský cirkus, dětský svět, Havanu, diskotéku. To má snad 4 partnera nebo kolik, 5. Záleží, jak se to bude počítat. Byl zrovna ten hot dog, no, co jsem říkal, co mi ten David doporučoval. Tady můžu vidět Jaguar, ten by měl být taky stát na 4 eura. Je to jako zubor, akorát jezdí rychleji. Dětka máneš. Jak se o to pěkně starají večer, ještě utírat skla a to všechno ty prvě. Leší dokonce, tak bych to řekl, leší dog. Na dětské máneš. Další hospoda, i když to vypadá jako kdyby nějaká atrakce. Tady jsme byli, tam tu plak stojí 450 Kč, takže jeden litr piva. To je tam jako masakr.
ale tady jako pivo tak běží stojí tak kolem 130 korun a teď 4 deci. Se dá asi očekávat. Jo, tam je vodní dráha, na to jsme se mohli podívat, že? Když tu jsme. Vypadá taky zajímavě. A teďka už je zima, takže na ní stejně asi nikdo teďka nepůjde. Jo, a jde tam do konce, ty brďo. Bez ní by se mi tak chtělo. Jako toto asi pro moju rodinu by nejvíc asi lákalo. To je, vypadá strašně dobře. Ale tam jsou dvě ločky zaseknuté, to vidí. Tady můžeme vidět Action House, ten co je 4 eura. To je takový ten dětský zvěr, ale i pro dospělé, je to takový hodně akční. Tady můžeme vidět Autobro, tam teda jí za 4 eura, jsem to zjistil. Ani eura, ani podle Davida, tak je jeden z nejlepších, co to je. Já bych řekl, že teďka vcházíme do té adrenalinovější zóny, protože tady jsou rovnou dvě adrenalinové atrakce. Tady máme ještě předtím, než se tam dojdem, to už to asi víme na videu, takže tady máme ještě horskou dráhu. A ono už je zavřené, ještě před chvilkou jela, jak jsem tady procházel. To má takhle klasické, o, takovou osmičku. Další konvoj, autíček. A tady můžeme vidět Airwolf. Tady mám dojem, že je Euro 6. Aby jsme se mohli povozit. Tady je volný pad a zrovna teďka padal, jaj. Nevadí. Tady to stojí 7 euro. Má 85 metrů, kdyby to někoho zajímalo. Tady máme 3D kino. Devloro, to je za 5 eur. No jednou, když jsem měl údajně dovolit na Matějsku bouř, tak já jsem tady jsem zkoušel, je to super atrakce. Tady můžeme vidět další znášedla. Pix 4. Takže taková střelečka, laserová. A blížíme se k finishu. No, my jsme dostali za 15 minut, takže super. No, před náma můžeme vidět asi zřejmě poslední atrakce, jestli jsem na ní teď nezapomněl. A což je vyhlídkové kolo Jupiter. Chody tu jsou, asi na každém psaném rohu. Určitě je to 5 minimálně. Ale cena to je 0,80 eur, takže nějaký dejme tomu 20 korun. Na každém rohu je, jak má být, zábava fajná. Ještě tu jsou dětské manéže. Jo, dětské manéže, dětské vlače. Tak jelikož jsem v Německu a nevím, jestli se to dá natáčet přehledy, tak já to radši vypnu.
Takže my se k tomu ještě něco na foku povíme. Tady by měl čekat ještě David. Takže zatím. Takže toto byla pře atrakcí z Damberku. Je tu docela dost atrakcí, ale hlavně stánků, jako jsou výherní stánky, jídla. Dokonce jsou tu i takové ty restaurace, kde se dá posedět. A já teďka nevím, kde jdeš? Jdeme dobře? Jdeme dobře, ale můžeš třeba říct, jak se pohybovaly přibližně ceny? Nebo kolik si utratil eur a tak dále, co vám můžeš orientačně prožít? Já tu nechal 55 tisíc eur. Dolarů. To nejsou dolary. Ne, nechal jsem tu několik pár korun. A jinak atrakce se tu pohybují kolem 3 až 5 eur, ale to už jsem vám říkal během jíst, během kůze. Ale kdo nekoukal na jízdy, tak to takhle rekapituluješ. No. Dobré, a jede kolo, takže to musíme vypnout. Takže se... Nakoluj. Takže se mějte.